Semifinále Asus NQL 2, mapa číslo 3, Lost World, Fragma versus EO. Fight. Budeme sledovat EA, který získal spawn na středu, má k dispozici raketu, Megamu asi pronikne mezi prsty, ale díky tomu získal červené brnění. A teď díky rakete jump tam na svého soupeře nastoupil velice agresivně a Fragma se musí bránit brokovnicí. Nakonec to EO vzdal, byl by asi blázen, kdyby šel do toho souboje, věděl, že brokovnicí na blízko by to pro něj nemuselo dopadnout dobře. To nemuselo zase pro Fragmu raketou na blízko taky ne, tak navíc EO měl lepší stack, já myslím, že do toho měl jít. No ale je to opravdu o každém rozhodnutí, EO ví, že nesmí si dělat chybu a proto možná hraje až příliš bezpečně. Fragma mu tam teď nepříjemně sází pod nohy rakety na středu. A EO se ho bude snažit chytit někde u výlezu z Lightning Gunu. Fragma o tom ví, vyčkával tam a teď se bude snažit znepříjemnit EOvi sebrání červeného brnění. EO to naštěstí zvládl dobře. Teď u výlezu z teleportu možná bude mít problémy s 56 pointy. A i když zkoušel tu raketu trefit, tak se Fragma ujímá vedení. V čase 1.11, 1.12, tak vidíme raket jump na střed a jel teď tu Lightning Gunu a 50 se snaží couvat, brát čardy, potřebuje teď opravdu k dispozici co nejvíce power upů, aby se mohl v dalším souboji postavit svému soupeři. Červené brnění teď bude hodně zajímavé, ale nádherná práce s chatem od Fragmy. A tato raketa byla fantastická. Jo, opět se trošku vzdálil od monitoru teď. Takovéto střely jsou samozřejmě nepříjemné a příliš vám nepřidají. Ale EO potřebuje zůstat soustředěn, zůstat klidný, i když to skóre pro něj není teď dobré, je to stále 0-2 a to se ještě dá zvrátit. Pokud těch fragů na straně Fragmy ale bude přibývat, tak už s EM může být konec a opravdu tak tento hráč skončí cestu v semifinále a bude se snažit bojovat s Needym o třetí místo. Teď tam bohužel spadl do lávy, jestli se nepletu. Ano, je to tak. A bohužel tak tedy ten rozdíl je o tři fragy. 2.06, 2.07, vysvědete Hitpoint TV, mikrofonu Ondřej Smukváča a Krisa. A teď jsme byli svědky dalšího zářezu na Fragmově pažbě, co se týká Lightning Gunu. Teď si tam pokoušel nějakou pěknou raketu v pohybu. Jo, ze středu střílí též celkem dobře, ale, ale opět to byla krásná práce Fragmy, který přesně ví, kam trefit raketu, aby soupeře na středu nahitoval a EO už měl hodně málo. 4-1, teď se tam EO snaží trošku zatancovat na meze, ale bylo to příliš brzo. A vypadá to tedy, že jeho šance na postup do finále se opravdu hodně zmenšují. Rozdíl 6 fragů na Lost Worldu není nic závidění hodného. Tak to byl hodně riskantní raket jump a pád do lávy. EO vlastně hraje hrozně moc agresivně na to, že vůbec nemá žádný kontrol. Myslím, že by měl spíš pracovat na těch žlutých brněních a postupně si nějak vybudovat rozumnej stack, aby mohl zautočit. Pojď na Megu nebo červený brnění. Ano, Fragma mu nedává příliš prostor, opravdu je EO pod neustálým tlakem, snaží se to urvat, ale bohužel ty riskantní kroky mu vždy jeho soupeř potrestal. Několikrát tam byl EO v lávě. Teď se bral červené brnění, tak uvidíme, jestli to dokáže využít. Fragma ale má k dispozici po té meze celkem solidní stack kolem 160, teď má i žluté brnění a nepouští EA k ničemu a ten teď na jumpedu opět poznal hořkost smrti a Fragma tam teď má uvězněného EA na schodech u žlutého brnění. Ten jeho stack nevypadá příliš dobře, ale skáče na červené brnění a vypadá to, že Fragma opravdu na třetí mapě Lost World prokazuje své kvality a chce si jasně říct o postup do finále a souboj s tebou, no uvidíme ještě, jak to EO dohraje, každopádně bude to hodně těžké. No zatím to nevypadá vůbec dobře pro EA a jak říkám, měl bys zapracovat na těch žlutých brnění. Červené brnění se nám teď bude spawnovat. Žluté brnění v moci EA. Je vidět, že Fragma je si celkem už jistý a čeká tam na nějakou chybu svého soupeře, snaží se na něj přichystat nějakou past, ale díky tomu by teď mohl přijít o červené brnění i Megu. Tak to bude hodně zajímavé sledovat, ale EO asi neví, že se spawnuje Mega. Vypadá to, že i Megu se bere nakonec.
tam Eo vyčkává, tak uvidíme, zda mu vyjde tento tank. Fragma teď trošku lacině předal kontrol svému soupeři, ale snaží se tam čarovat s Lightning Gunem. Eo, tam ty rakety střílí velice dobře, ale s 62 hitpointy se musí stahovat k 50. A Fragma opět zase díky cestě k žlutému brnění se zotavuje po tomto souboji. A velká škoda, tady to byla pro Ea velká šance, kterou nakonec nedokázal využít k fragu, a v polovině Lost World za stavu minus 2-6. Je to opravdu hodně nepříjemné. Teď by to možná mohlo dopadnout, ne. 23 hitpointů na straně Fragmy a další frag. Nevím, jak to budeme dělat, když je to záporné skóre, si budeme počítat mínusy, to se ještě rozhodneme, a teď tam Ejo trošku možná až přehnaně vlétl do toho Lightning Gunu, příliš mnoho mu ale nezbývalo. Teď je to opravdu hodně těžké už dohrávat za stavu 0-2 na mapy, tak to prohrávat na Lost už asi si ta motivace těžko hledá. No vlastně Lost World je jedna z nejtěžších map, kde se dělá comeback. Teď konečně Ejo dokázal přišpendlit dole u teleportu svého soupeře a bude se tak snažit aspoň pracovat na kladném skóre. Jak říkal Krysa, na této mapě je to hodně o taktice a strategické myšlení, ať se jedná o střílečku. Nedá se zde tady nějak zápas obrátit během několika minut. I když teď pěkně Ejo dokázal využít právě tu svoji pozici a drží tam Fragmu jako v pasti, ale ten se zatím dobře vyhýbá. Ale teď ten souboj Lightning Gunu dopadne dobře pro Ea, ale nakonec to Fragma dokázal se zatutými zuby ustát a díky tomu brnění opět bude celkem dobře připraven na další souboj. Ejo teď má kontrolu, ale je to asi až příliš pozdě. Teď vytáhl ten šaf dobře, raketa sedla fajn, ale přišel tam teď do náruče a je vidět, že Ejo opravdu bude asi nespokojen z této mapy, kde ho Fragma hodně přehrává. O to víc může mrzet ten závěr mapy Bloodrun, kde to vypadalo, že Ejo může zvítězit. Teď už tam pouze nabíhá jako lovná zvěř svému soupeři. Fragma si připisuje 11. frag a tohle už je opravdu taková jenom psychická zkouška pro Eja, aby to zvládl dohrát do konce. Snaží se bojovat s brokovnicí, ale proti tak vysokému steku, co má Fragma, to je hodně těžké. Takže zatím jsme viděli 12 fragů a minus 2 v podání Eja, který teď padne asi po 13. Fragma si ho ještě vychutnával. Ejo dokázal stáhnout Fragmu celkem dost, ale po těch spawnech je vidět, že ta jeho chuť asi není velká. Píše už good game, ani není konec. Uvidíme, zdali Ejo se odpojí a nebo jestli to necháme prostě dojet. Každopádně už sluchátka sundal. Fragma ho teď ještě symbolicky hodil do lávy. Je tady konec, přátelé. Uvidíme teď, kolik tedy fragů nakonec padne. A kolik ryb vyloví apoštolové. A to je trošku něco jiného. Stále sledujete stream Hitpoint TV a Quake Life v semifinále se nám blíží ke konci. Už je rozhodnuto. Známe tedy dva finalisty. Je to Krysa a Fragma, kteří dokázali potvrdit roli favoritů. Nidy zahrál dobře, dokázal porazit Krysu aspoň na jedné mapě. Ejo též bojoval jako lev na té první mapě i na Aerovolku. To vypadalo hodně, hodně napínavě, ale Fragma dokázal, zvláště v těch situacích, kdy mu zbývalo jenom pár hitpointů, to ustát s Lightning Gunem, a to jsou přesně situace, které rozhodují o vítězství v takto vypjatých duelech. Takže o třetí místo se 10. prosince v Quake Live utká Needy s AM a ve finále o herní notebook Asus G74 SX si to rozdá opět Krysa a Fragma. Tak jak se těšíš na svůj duel s Fragmou opět po půl roce? Já se těším moc a myslím si, že tentokrát to bude mnohem těžší. Vidíme, Fragma loňské finále dokázal vyhrát na Bloodrunu v prodloužení. A jak říká Krysa, tento rok a tento ročník to může být ještě zajímavější, takže vy byste u toho určitě měli být s námi.
Vstupenky jsou v předprodeji, jak jsem ji říkal, máte tam zdarma energy drink, můžete se do sálu dostat dříve než ostatní diváci a jste zařazeni do slosování o hodnotné ceny a ještě prvních 30 dostane podepsaný plakát, což je určitě to, co by chtěl každý správný fanoušek elektronického sportu v Čechách, takže na našich internetových stránkách hitpoint.cz se můžete dozvědět více o této akci, která už je zde za 3 týdny a my teď konečně už asi uvidíme konec. Dávno rozhodlé Mapilost World EO versus Fragma. Je to tak, dámy a pánové, tento zápas se stává historií. Fragma vítězí na Lost Worldu 17-4, celkem tedy 3-0 a dostává se do finále Asus Národní Quake Ligy.